Nazdar, dámy a pánové, no já vás zdravím z Duma. V dnešním videu si zahrajeme pořádného Duma. A jenom tady trochu... Au. Já už vím trochu, jak hrát, my jsme to hráli na streamu, takže já tady jenom pokračuju v saveu se streamu. S tím, že nacházíme se už v nějakém xtém levelu. A bude pro nás teďka důležité se vrhnout tady do té sekce. Jo, tady to jsou taky náboje do toho. Auj. Hejžle. Ne. To jasátko je tady u nás. Nazdár. Ty je nežer mě. To mi ubližuje, ne, neubližuje, dobrý. Další jasátko je u nás. Nazdár. Tak. You got a chain gun. Vezmu si náboje do shotguny. To je plasma gun. Ty náboje tady odsuď. To má ještě jednoho. No pojď sem. Já vím, že to je trochu občurávání tohoto levelu. Ale jak to máte udělat? Auj. Bolí. Ne, ty, te... Au, já umřu. Já si dojdu pro ten štíce tady. Tím, že máme strašně málo hápek. Au. A, je po něm. You need a blue key. Ale porazili jsme tady tohodle. Jsme teda na 2% hápek. Což není nic dobrého. Nějaký hýly tady v okolí. Nechci se mít zrovna se dvouma hápkama na bosse. Jinak ano, dámy a pánové, teďka nás čeká boss. Tady je menší metky, tady jsou náboje. Jsme tady už na uloženém saveu, opakuju. Nice, tady je. No, už slyším ty zvuky robotu. To jsou jenom, to je jenom začátek, dámy a pánové, toho se nebojte.
Auj, auj. Teď mi vyvolali velkého bose. Pojďme na velkého bose. Tohle bude ještě švanda. Ty vole, ty vole, ty vole, ty vole. Umřeli jsme, jestli to loadnem. To znamená, že my nejdřív musíme jít na toho bosse, myslím si, že. Takže tam dostaneme blue key. To znamená, že musíme se... Au. Auvi, auvi, auvi. Pojď dostřílíme. Nice, ten je dole. No tak. Je po něm. Auj. Ty kráso. No, tady vy vidíte, dámy a pánové, těžký level Duma. Ne. Počkej, já jsem sem bral tam tu středovou, takže já mám teďka... Takže mám teďka hodně hápek. Natáčím Duma, takže budeš ticho, jo? Se vrhám na tohohle bosse, ty vole. Můžu? Takhle zavři dveře. Stejně jsem zase přijdu. Tak jo, dámy a pánové, vrháme se zpět po střihu. Nejdřív tady odklidíme tady ty. Ty jsou největší hrozby. Tyhle dva jsou největší hrozby. Au. Auvi, auvi. Chcípni. Ne, já už jsem ho měl. Ale aspoň vidíte, jak vlastně bychom měli správně dohrát tento level. No ale tohle to nebylo v plánu. Tak. Domlátíme tady ty. Domlátíme, ne, to nebylo v plánu, to dáme znova. Mým plánem je nejdřív domlátit tam ty dva a ne se rovnou vrhnout na celou armádu. Pojďme se na ně vrhnout. Dokrát potřeboval méně kulek, což je super.
aktivujeme to s tím, že zabijeme tady ty. Tak pojď, tohle je boss. Je... Jo, je po něm. Je to po bossovi. Já zabil bosse. Trošku to ne. Au. Říkaj, co se děje? Co se děje? Já od vás utíkám, šéfové. Já mám tak trochu málo hápek. Mám na vás nějaký nervy. Tady byl jeden headkit, pokud se nemýlím. No dej mi ho. Pardon, já všechny nemůžu zabíjet, to by byla sebevražda. Co? Pánové, já od vás odbíhám, mějte se nashledanou. Tady je ještě heal. Myslím si, že tam půjdeme asi s plnýma hápkama, já na něj teďka nemám nervy. Já nejdřív potřebuji domlátit tady tohohle magora. Kolik máme nábojů? 40, On není moc dobrý. Au. Jasátka jsou tady, no pojďte. Tohle si vezmu. Ty vole, vás tam je. Já mám 9 hápek. Tam jsou ty healy. Snad to přežiju. Uf. Jdem nahoru. Jsme na tom hodně bídně. Dej mi ty náboje do brokády, že se budou hodit. Au. Jeden dole. Kam se jenom doplitval náboje na něm. Au. Ty švíňo. Ne.
tohle nejde. Mhm. No, já jsem si to sejmul ve strašně strašně blbé situaci. Auwe, auwe. Jsi to uložil, ale ve strašně blbé situaci. Ale ve strašně blbé situaci jsem si to uložil. Ne. To je strašně blbá situace tady to. Jsme tak trochu v obklíčení těchto nestvůr. Mhm, zasáhli mě tady ti. Teď jsem dostal přímo do držky a potřebuji. Tak tohle bylo ještě horší. Ty vole, ty vole, ty vole. Tady aspoň, dámy a pánové, vidíte, jaký jsou problémy u Dooma. Je to strašně těžký level tady to. Ale je strašně těžký. Fakt už jako hodně těžká. Auj, auj, auj. A je rola. Já to dokončím už teď, pokud je to konec. Co se děje? Je to se tady otáčí. To je východ. Dámy a pánové, dokončili jsme
Secrets na 100%, killy na 73, dáme si zkoušku dalšího levelu. We need a blue key. OK. Kudy se teda máme ale vydat? You need a red key. Takže tudy. To nic není. Ten tak. Jo, jasátka tady jsou. Au. Je hajzlé. Takhle. A máme něco v té miniganě? Máme. Nice, máme to. No to jde dolů. Můžeme teďka nějak nahoru, nebo... Tady jsou, nazdar, rošani. Redky. Nice, jsme zpátky. Tady byl jeden medkit. My máme 197 životů. Tak to jo, redky využijeme. Vezmi to. Tak se zlu, ne? Bluky. Nice. Tak. Okej, tak to šlo jenom tam.
Nic, můžeme se teda vrátit a opustit další část levelu a můžeme do modré části. Co pak se děje? Dobrý den. Jo, jasátka. Já nemůžu zpět? A shit. Ty jak jste dostali celkem po drce? To bylo celkem jednoduchý s tou energy cellou. Tady něco zapínáme. Tady nic. Máme ještě někde něco zapnout, nebo je to vše? Zkusíme se kouknout zpátky, jestli se nám odemkla tam ta sekce. No jasně, že odemkla. Au. Ne, počkej, já jsem si to neuložil, ne? No to si píš, že jsem si to neuložil. No nic, dámy a pánové, já se s vámi pro dnešek loučím. A tento level si dojedeme příště, protože vypadá to, že tady to bude celkem nadlouho se mnou. Už jsme to měli skoro u konce a já jsem to takhle pokazil. Takže já si to tady jako savenu. A uvidíme se příště u dalšího dílu Duma. Mějte se a čau.